Isjarn, tebe jsem hledala. Můj přítel Hestrir potřebuje tvou pomoc. Eš, chceš stmelit rozdělený Freljord, ale jednota není harmonie. Víš, já jsem sama tak trochu čarodějnice. Ty nejsi člověk, ale nejsi ani duch. Ale seš dost hlasitá. Ta tvoje bolest. Něco takového jsem ještě neviděla. Tvoje bohyně je Nagakaburos, že jo? Tak to mě zajímá. Vlk a ovečka. Nečekala jsem, že vás potkám tak brzo. Ty nejsi žádná čarodějnice, Lisandro. Jsi choroba. Stejný klobouk? <laughs> Stejný klobouk. Ráda ti vidím, Ramhaurgu. Musím ti toho tolik říct, když jsme se tak dlouho neviděli. Tohle je vyvrcholení mýho výzkumu. Přízračný příteli, můžu ti pomoct. Ty krkavce poznávám. Ty jsi jejich majitel? A nebo ti vlastně oni? Tak se znova potkáváme, poutníku duší. Popovídáme si pak? Cítím, jak se mi snažíš vniknout do mysli, Valhyre. Nech toho! Zabíjíš svým mečem duchy, Jone! Proč ubližuješ něčemu, co můžeš vyléčit? Jordl! Jordla jsem v motném světě ještě nikdy neviděla. Oh, poštářky na tlapkách. Isjarn, buď znovu zrozená. Hestrir a já tě zase najdeme. Eš, tvoje ideály jsou možná ušlechtilí, ale to provedení zaostává. Děkuju, Ilaoi. Připíšu si hadí ostrovy na seznam. Řeknu ti, až budu připravená odejít, Kindrede. Lisandro, Vyléčím to, co jsi zde světila. Tak zvláštní, ale tak rostomilý. S Bohem. přítelíčku. Promluvíme si později s Ramhaurgu. Můžu ti pomoct. Jen si uspořádám zápisky a zkusíme to znova. Tohle určitě nedělal Ramhaurg. Tyhle věže jsou pro moji práci k ničemu. To bylo... snadný. Kdo to postavil? Brzo zase neviděnou poutníku duší. To naše rejpání mě vždycky baví. Tvoje divoká povaha mě neděsí, Valhyre. Zabíjení duchů ti klid nepřinese, Jone. Kam jdou jordlové po smrti? Zpátky do Bundle City? Tohle si prostuduju později. Tak to by stačilo. Děkuju. No, tak to byla ztráta času. Bejt duch tě bude bavit. Je to fajn. Vědění je síla. Zkus si přečíst knížku. Zpátky do práce. Nějak jsem ztratila myšlenku. konečně. Tak kde jsem to byla? Ha, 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 Zábavný, že jo? Mělo to všechny složky vtipu, ale nebylo to vtipný. Beru se taková, jaká jsem. Na co se vymluvíš ty? To je zajímavý, že to někdo řekne nahlas. Tvůj chaos. Uh, ublíží okolním duchům, to nedovolím. Moje práce dosáhla kritického bodu, takže tohle vyrušování není ideální. Zdá se, že jsme dočasný kolegové a já znám skvělý téma na... Kam to jdeš? Dneska už jsem překročila kapacitu sociální interakce. Aha, tebe zajímají duchové? můžu ti toho říct tolik, ale kde začít? To je taková úleva, že se tady zrovna ty Ramhaurgu. Ostatní kolegové jsou tak hlasitý. Je další duch? Páni, to se podívejme. Jo, ty jdeš tam tudy. Fajn, tak si popovídáme později. Poutníku duší. Těším se, že s tebou budu zase spolupracovat. Ukážu ti, co jsem se naučila. Nejhorší osud pro poloboha je, když se na něj zapomene nedovolím, aby se to stalo Hestrirovi. Jen abyste věděli, budu se soustředit na výzkum. Až skončím, můžete očekávat moje poznámky. Mám knížku, hulku, zásoby do začátku. Potřebuju ještě něco? Fajn, tak jdeme. Jestli nevíš nic o duchách nebo říši duchů, uděláš nejlíp, když mě necháš soustředit se na práci. V téhle oblasti je zbloudilých duchů plno. Najdu je a všem jim pomůžu. Nechce si někdo z vás popovídat o duchách? Hm, budu to brát jako že jo. Trávit čas s ostatníma je tak vyčerpávající. Jestli působím odměřeně, neberte si to osobně. Víc než cokoliv jinýho chci pomoct Hestrirovi. Ale nejsem dost silná. Zatím nikdo není opravdu sám. Duchové jsou všude kolem nás. Vidím říši duchu i hmotný svět najednou. Tenhle spojený svět je jen můj a je nádherný. Nedovolím, aby se polobozy, starý a zapomenutý, vytratili kvůli lžím ledový stráže. Až tady skončím, oslavím to tak, že si ověřím všechno, co jsem zjistila. Hm, zbožňuju papírování. Víš, přísně vzato nás od ducha nikdy nedělí víc než pět kroků. O říši duchů se toho ví tak málo. Moje dílo pomůže ostatním pochopit to, co nevidějí. To věčný chození mě fakt nebaví. Hm, Fajn tak jdeme. Říše duchů, hmotný svět, to nejsou zrcadlový obrazy, ale dvě půlky jedné existence. Duchové jsou nezvladatelní, protože vstřebávají bolest smrtelníků. Můj úkol je očistit to, co každá bludička protrpěla. Všichni jsme jen hromádka křehkých kostí, který drží pohromadě díky šlachám a svalům. <shrý> Já budu aspoň v příštím životě duch. Nedovolím, aby se na Hestryra zapomnělo. <shrý> určitě můžu udělat víc. Jak může někdo bojovat tak dlouho? Hm, je to ubíjející. No nic, čau. Tohle je na mě moc. Dám si pauzu v říši duchu a vrátím se. Z hmotného světa mě bolej oči. Okamžik. Potřebuju změnu prostředí. Dejte mi chvilku, ať se dám dokupy. Je, my neskončili. Pořád bojujeme. No tak jo. Fajn, zpátky do práce. Duchové mě pořád potřebujou. Poznámka pro sebe. Opakování předchozích akcí povede ke špatným výsledkům. Pořád hmotná. Hm. No co už? To nebylo ideální, ale nenechám se tím odradit. Odemčený dveře. Projdu zrcadlem. Z jedné říše do druhý. Nezastřený zrak. Otevři svou mysl. Spatři můj svět. Nádhera, že jo? Pokochej se. Vidím tvýho ducha. Moje světy splývaj. Teď jsi v mojí říši. Dívej se mezi. Za závojem. Mezi světama. Přecházím. Ah, a teď všichni. Díky za vaši společnost. Snad ti nebude vadit zacházka. Pojď za mnou. Pomůžu ti. Dovedu vás domů. Se mnou budeš v bezpečí. Ahoj, duchu. Piu. Ding. Všechno je tak drahý. To mi vysvětli. Ne, žádnou mrkev si koupit nechci. Neudělala jsem dost. Hestrire, omlouvám se. Uh, zpátky do říše duchů. Fascinující. Pak se na to podívám. Málo kdo vnímá svět tak jako já. Aha, aha. Fakt zajímavý. Měla bych napsat domů, aby rodina věděla, že jsem pořád naživu. Ze slabin se můžou stát i přednosti. Duchovní rovnováha je tady mimo. Ty zvuky, ty pachy. Je to hnus. Jo, o tomhle jsem četla. Mám ráda, když je ticho. Slyším svoje vlastní myšlenky. Jdu tam. Kam mě zavede výzkum? Docela si užívám společnost sebe sama. Všimnul by si někdo, kdybych prostě odešla? Jak se někdo může bát z duchů? Jsou rozkošný. Duchové jsou tady jiný než ve Freljordu. Duchové mají kliku, že to nejsou lidi. Tetičce Havu by se tady líbilo. Zbožňuje drama. Kvůli tomuhle jsem stávala tak brzo. Hestryré příteli. Udělám, co budu moct, abych ti pomohla. Zloboka se nadechnout? Díky. Nedělám to ráda. Drž se zpátky, nešahej na mě. Zajímavá volba. Mám na práci lepší věci. Nech mě bejt. Hně se! Nemám čas. Respektuji moje hranice. Nauč mě něco novýho. Narušuješ mi osobní prostor. Pobuřuješ duchy. Tohle je výzkum v terénu. Tak ať je to za náma.